Prep and Reset. Večery jsou ideálním časem pro obnovu a regeneraci vaší pleti. S našimi Prep and Reset oboustrannými exfoliačními tamponky s kyselinou mléčnou si nyní můžete dopřát luxusní péči, která vaši pleti vrátí její přirozenou záři a mladistvost. Každý tamponek obsahuje kombinaci kyselin bojujících proti stárnutí, niacinamidu a přírodních extraktů s vysokým obsahem vitamínu A. Pro aplikaci jednoduše použijte hladkou stranu tamponku krouživými pohyby na čistou a suchou pokožku obličeje a krku, aby se zvýšil průnik sér a krému. Pro intenzivnější exfoliaci obraťte tamponek na hrubší stranu, nechte působit 10 až 15 minut a opláchněte vlažnou vodou. Naše tamponky jsou obohaceny o kyselinu fitovou, mléčnou, glukonovou a kojovou. Niacinamid neboli vitamin B3 zvyšuje pružnost a zlepšuje funkci kožní bariéry. Přidejte Prep and Reset tamponky do vaší večerní péče a pozorujte, jak se vaše pleť mění. Výsledkem je hladká, hydratovaná a obnovená pleť.